papáni. Jsem volal nějak Adamovi? Volal. No, mě v 15. Volal jsem. V 15. U mě v autě jsou taky nějaké kvůli. Nemám šanci to natočit tak, aby tam byli všichni vidět. Nastavte se nějak. Ahoj všichni, vítáme vás u nového vlogísku a my dneska v celý týhletý skvadře jedeme na výšku. Ani jeden z nás nebyl strašně dlouho jakože takhle v hodně lidech venku, takže to bude velmi zajímavé. A ten hack úplně se říká zase, co se to děje. No, my jsme se tady teď sešli všichni, jdeme sedlat. A jedem, nebudem si nějak zdržovat. Super, děkuju. Moc krát děkuji. Sestava je taková, že... že Filip s Nikčou mají novýho koníka svýho. Včera se tady s ním byli projít kolem stáje a on nedělal úplně jako dobrotu, dělal trošku bordel, tak jsem na to zvědavá. Což znamená, že se leknul, posunul se na zadní a do toho vyskočil. No prostě srandičky, lift s Dilčou jsou prostě lift s Dilčou. Takže já se rozbiju hubu dneska. Já to úplně vidím. No a pak jede ještě Anetka s Lusem, který jsou hodný. Takovej nejhodnější článek naší výpravy, protože Hagoušek občas taky jako není úplně hodnej. Nemáme? O tobě mluvím. A tak. A tak jak jsme si říkali, že jdeme sedlat, tak Filip papá. Já jsem dopapala teďka. Máme tady zasek na telefonech a nějak jako vyloženě nikam nespěcháme. Liv s Dilčou ještě ani nebyly vytažený z boxu. Dělá ještě hajný. Hak má hovno na krku. Yes. Tohle je Black. To je nový člen našeho týmu. To je retardovaný jako dělá. Oh. A přesně takhle se nadává čabraka. A ano, Niky, můžeš si počít moje schůdky? Tak si ukažte. Ale! Hele. Už je to. To je debil, ten bůj. To mu rabe. To mu rabe. Proč ho nenechá na delší, aby se schválně vydováděl? Mám helmu. Donutili jsme Aničku, ať si vezme helmu. Jo, z bezpečnostních důvodů, jak nás jde hodně, tak radši. A my jsme ready. Čekáme na Aničku, která je klasicky... Přesně, je to nějaký... ...pomaloučka. Přesně, ty tvoje barevné vlásky tam pod tím. Mega skvělý. Popík. Vzala jsem se na Hagouška průvlečky. Aby jsme byli takový fakt rozumný, protože jak má občas ten si dělat bordel, tak to... Ale myslím si, že stejně bude nejhodnější ještě s Lusem. Právě, naši koníci jsou takový hodný, ale přece jenom kdyby náhodou, tak prostě je to lepší. Přesně. Kočičáci. Už jedeme? Už jedem, prosím? Ještě ne. Jedem? Ne? Já chci vám písek.
Proč? Jdeme už, konečně. Zatím je všechno v pohodě. Ještě jsme moc daleko ne. My s Hagem to budeme kočírovat tady takhle vzadu. Sebou první cvalík, první vlastně problémy, který nastal, byl to, že byl lift, který dělal bordel jako první, začal skákat do vzduchu úplně wow, že to Anička dokáže usedět, oproti tomu, co dělá na jízdárně, tohle byl fakt masakr. A no tak jako, já ani nevím popravdě, kam jedeme, to ví Anita, kam pojedeme, ale zatím je to taková pro mě dost prýma výška, že Hagoušik je hodnej dneska. Se tady tak jako ploužíme vzadu, no. Jenom mezi ně nezapadáme. Jsme moc svítiví na ně. Kdyby se nám krásně zatívat. Jo? To nebude vůbec nic slyšet, tak kouká. Takže, byli jsme na té louce, kterou jsem vám natáčela před chviličkou. Nacválali jsme, já jsem samozřejmě netočila, protože by to bylo hrozný, hrozně těžký. No, nacválali jsme a Luso se rozlítnul, pokud to vím, že to bylo Anička nacválala první a za ní, za náma Luso, který se rozlítnul a Black začal vyhazovat a Filip spadnul. Pěkně jsem si rozbil držku. Optimismus klasický u nás, výborně. No ale, bolí ho noha, nemůže chodit, takže jsem ho vysadila na Haga a uvidíme, co bude dál. Naštěstí Blacka jsme chytli, protože Anet dojela nakonec louky a Black se držel u ní, takže je to v pohodě a prý je tam nějaký myslivec, který by Filipa mohl odvést domů. No, ale my budeme stateční a odjedeme na koních. No tak to seš blázen. No to ne. A mimochodem, jediný, co mi zachránilo hlavu, je moje kepa. Takže nejvíc helma, nejvíc. Na riskantní výšky určitě helmu, vestu, všechno možný. Ochranný prvky jsou důležitý. Já jsem se rozhodla a slavnostně přísahám, že na výšky budu jezdit s helmou. Tak. Pojď na mě, slinta. Nesedej si na něj. Nebuď blázen. Ale, ale. Pěkný, pěkný. To je ono. Počkej, a z druhý. A ty boty. Boty taky pěkný. A z druhé strany? A moje helma. A boty. Helma škrapklá trošku. A tady bok? Ty mi je líp. Oh, oh, modřený, hrozně. Jo. Jo. Vedle koní, jinak já nevím, protože tak je hajzl, ty vole. A tak on a teď běžel a nakop, on ho nakop prostě schválně, on tryskal za váma. Ten tam všechno udělal. Já jsem to ještě černý. Začátku říkala. Anička si bere dva svoje poníky. Učila jsem jí průvlečky jako vodítka a jede tady myslivec pro Filipa, který ho odveze do stáje. A Niky povede nebo pojede na Blackovi. Jak se cítíš? Nejlíp. Nejlíp na světě, ale už tolik nekulháš. No, koukej ho. A jak moc to bolí teďko? Hele, nedělej to. Co? Třeba jako já se nedostanu ani dolů, víš tak, co? Počkej. Tak schválně, jo? Co? Tak jo, a teďko já, jo? Hele. Tady je jedna vtipná scenérie. Tady druhá vtipná scenérie.
Univerz, který měl odvést Filipa, se ztratil. Nebyl k nalezení, ještě jsem volala. Halo! A nikdo nic. Takže Filipa jsme dali na Dilču a nějak ho musíme odvést na Dilče domů. Oni tam nějak křičej. Já jsem se tam děl. Ježišmarja. Nevím, jestli to bylo dobrý zvolení koní. Dobrodružou, už bude si na výšky jenom sama. Je to katastrofa dneska. Je to docela dost šílený. Filip, naposledy jsem vám říkala, myslím, že Filip jede na Dilány. Jenomže Dilány je začala dělat hrozný čurbes. No takže jako dopředná, jako žádný čurbes. No jako jo, že prostě chtěla hned dopředu, nechtěla moc klidu stát. Takže Filip jede na Hagouškovi, tam někde vzadu. Tím, že tam je Nikča s Blackem, který ho vedou, já vedu Dilču a možná se na ní sednu, ještě uvidím. Ale musím vám říct, že ta hra je jedna z nejhodnějších, jako jestli se dobřená nechce stát, ale to je všechno. Máme tady dva kretény, jo. A to je Black, novej kůl a Lid. S tím, že jsme se shodli na tom, že Filipa schodil fakt záměrně, jo. Že prostě to bylo fakt cílený to, aby Filip šel k zemi. A sotva ho sundal, on ho sundal tím stylem, že dal hlavu mezi přední nohy, jo. A začal strašně kozlovat, takže prostě Filip neměl moc šancí se udržet. No. A sotva ho sundal, tak Filip teda tak Black po něm ještě vykopnul, že ho fakt jako málem nakopnul. Což by bylo ještě... Což by bylo ještě horší, takže ještě, že Filip ležel a teď teda jdeme pěšo domů. A Filip okamžitě jde do nemocnice samozřejmě. To jsou zase vejlety tohleto. Hagoušek je úplně nejhodnější. Cože? Dneska to máme veselý a hravý. Okej. Ona tam dala Dilču zrovna hlavu. Dobrý. Naše výprava už je skoro doma, stačí nám přijít už jenom silnici. Vepředu je lift, který nemůže stát a vzadu máme Filipa s Nikčou, který jdou pomalu kvůli Filipovi, protože Hagoušek s ním jde opravdu opatrně pomalu. To se mi na Hagovi hrozně líbí. On, když jsem venku já na něm a jakože on ví, že se něco bude dít, že prostě budeme cválat a takovýhle věci, tak prostě je takový hrozně nahypený a dělá občas trošku jako čurbes. A teď koncert baví, že na něm jede prostě zraněný Filip, tak on je úplně strašně hodnej, takže můj kůň je extrémní charakter prostě, podívejte, jak je hodnej úplně. Opět se mi potvrdil Hagův charakter, když jdeme normálně domů přes tu silnici, tak on tam začne dělat trošku čurbes, prostě před tím, že tam musí stát, až nemůže jít domů. A teď on tam s ním Filip stál, nikdo ho nedržel a on prostě počkal, než se všichni rozejdeme. Tak je úplně Filipův záchranář pro dnešek. Hagoušek je obstaraný, sundala jsem z něj rychle všechny věci. A Anička, Nikča a Anita vzali koníky ještě na halu, protože jsme šli hodně krokem, tak aby ještě jakoby něco k tomu dělali, vzhledem k tomu, že dneska máme pracovat. Ale Hagoušek ten si zaslouží úplný odpočinek, protože se zachoval jak naprostý profesionál s tím, jak se postaral o Fílu. A Darče jsem taky sundala všechny věci a má na sobě jenom odpocku. Slušný, prasklá helma. Ale ta kepa je úplně absolutně nejvíc. Je nejlepší helma, to noste všichni. Lifťák víceméně specifikovaný. No, už ne. Já točím s Bleskem? Jo. Libový. Jsem fakt ráda. Spoko Dilča. Kamaše koní. Ježiš, já zase točím s Bleskem. No, skoro všichni už odjeli. Zostala jsem tady jenom já s Aničkou a postaráme se o koníky. S tím, že Anita jela domů a Nikča s Filipem jeli do nemocnice, tak doufám, že vám budu moct ještě říct tykon do videa, nebo on to řeknu potom, co teda Filipovi nakonec je. Koníci jsou úplně vyřízený. Dilča hajela. Hak tady spí taky. Unavený miminko. Fakt náročný to bylo dneska. Zaslouženě. Pěkně do solárka. Šampion. Záchrana. Všechno možný. Nejúžasnější kuň na světě. Mimi. Ježiš, jsem červená.
venku je zima, totiž docela. Každopádně, už jsem narazila domů. Ve stáji jsme se jenom postarali o koníky a pak jsme jeli s Aničkou. Filip nám napsal z nemocnice, že vlastně ještě pořádně ani nevědí, co se děje, a vzhledem k tomu, že je pozdě večer a já bych chtěla video dokončit ještě dneska, tak vám aktuálně nepovím, co je Filipovi. Asi vám to řeknu v nějakým příštím videu, ale není to úplně dobrý. Bolí ho noha a hlava a všechno možný. A potom teda na cestě domů se stalo to, že lift začal dělat hroznej čurbes, jak jste si asi mohli všimnout, a to není nějak, že by za to mohla úplně Anička, nebo vůbec za to nemůže Anička, protože lift byl hrozně nervózní z toho, jak vlastně jsme museli čekat na Filipa s Nikčou, který vždycky jakoby byli o trošku za náma, protože Hagoušek šel s Filipem hrozně pomalu a jak byl nervózní, tak prostě to dával najevo takovýmhle způsobem, a i Anička potom sama se z toho rozbrečela, že neví, co s tím má dělat, a že prostě, no, bylo to strašný. Jako dnešní výška byla fakt jeden z hodně silných zážitků, který se s náma potáhnou, protože to byla absolutní šílenost. A já jsem zvědavá, co na tohleto video řeknete, protože v takhle stresové situaci natáčet video není úplně ideální, i když my jsme takovýho optimisti hrozně, takže my to vždycky jako vezmeme v dobrým všechno, ale doufám, že to video budete brát nějak s nadsázkou a nadhledem na tyhle ty všechny věci a vezmete v potaz, v jakých podmínkách jsme dneska byli. Takže tak, vůbec jakože, nevím, je to takový naše, takhle tyhle špatný momenty jsou takový ty momenty, který se mi ani úplně nechce zveřejňovat, ale nemůže být všechno vždycky jenom dobrý, děje se i tohleto, děje se i špatný věci, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se zase někdy příště. Já jdu spát, jsem hrozně unavená. Tak papa.